slovo panu starostovi Iralovi, protože místní a letošní slavnosti pořádá. Takže pane starosto, mikrofon je váš, pojďme na slavnostní úvod. Co říct na úvod? Určitě mi dovolte, abych vás všechny přivítal. Zdaleka si myslím ještě, že tady nebudeme všichni a myslím si, že to počasí, tak jak jsme letos se nám daří při těch velkých akcích, která tady není úplně první v letošním roce po té post-covidové době, tak si myslím, že nám to vyjde i dneska už. Takže to je dobře a určitě tady budeme ve větším počtu ještě v průběhu dne. A já bych vás chtěl hlavně pozvat podle toho programu na všechna ta vystoupení. Pánové starostové, pane náměstku, děkuji vám. Paní starostko, děkuji. Přesuneme k pódiu číslo 2. Od podzimu do léta, sám je jako paleta. Utála se jak výšlo, zatočilo se maličko. Na světě je plno krásy, jenom má radost a zpívá. Žehnání plodů. Přijmej tuto úrodu, která je pro nás znamením tvého požehnání, tvé dobroty a lásky k nám, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. A požehnání platí pro vás, pro všechny. Děkujeme, vážení si to. Dámy a pánové, právě v tuhle chvíli čeká to, kvůli čemu jsme vlastně dneska tady. A to je vyhlášení soutěží. V soutěží Jablko roku. A to ocenění patří Janu Záhorkovi. Všechny velký díky, gratuluju. Tak víte, nejenom kořálku pivo, ale jabka, takže i pivo. Ano. To bylo řečí o jabkách, já vám připijím na zdraví Hruškovicí. Co vám daří?
nezbývá v tuto chvíli nic jiného, než předat pořadatelství štafety z Chelčic do Hnic. To znamená, že pan starosta Jiří Jiral předá pořadatelství slavnosti plodů starostce městy z Hnice Marie Kvátové. Takže jim přeju, aby se jim ty slavnosti na přes rok v Velhenicích taky vydařila, určitě se vám všichni těšíme. Bravo! Tak to velký pozdrav, dámy a pánové, slavnosti plodů budou příští v Velhenicích. Pane starosto, máte slovo. Takže já děkuju za předání tohoto pomyslného štafetového políku, když bych to takhle šla. Da se mi líbí! Gracias, señor.